slanýho leží jedna ves, co se už odedávna zove Svoleně ves. No a tam na výjiminku v čísle 35 stávaly se prý věci až hrůza povědět. V tom domku žila jistá selka a říkalo se, že prý je čarodějka. Tam ona čarovala a zažehnávala všechny ty čáry a obyčeje v kouzelní knize měla zapsaný. A u ní strašilo ve dne i v noci, marně chtěl selce kaplan živný pomoci. Ale ať vysvěcoval, jak vysvěcoval, nic platný nebylo to a každý se bál dál. Vždyť ona čarovala a zažehnávala všechny ty čáry a obyčeje v kouzelný knize měla zapsaný. Na komíný radášek chodíval se dáva, křičel na ní a radil, jak čarovat. Nocí černý mužský chodil po zahrádce a těsil ponocnýho Rosenkrance. Ať ho nikdo neviděl, tak každý by přísahal, že denně na oběd k ní chodil Hastrman. No tak už to bývá, no vždy znáte lidi, pro radu k ní chodit to jo, ale radši ji vyštvali by. Přesto dál čarovala a zažehnávala všechny ty čáry a obyčeje v kouzelný knize měla zapsaný.